My jsme viděli kdy naposledy v září. No. No, nás neznáš, vy? Nebo jsme dokonali. Hele, sednout, jak nalit polívku. Tak něco vyklidně. Máma je. Hele, kamera. Protože tady drží hlavní dár. No. Nechceš ho našiknout takhle? Blíž k sobě, no. Já jsem chtěla jenom trošičku prostě tou, protože jak bych si dala hneček tady na tu, tak on by mi ho schodil. To bude lepší. Tak, dobrý, no. Já jsem to začala. Tady takový. Máme kaši. Takhle. A budí se ještě v noci. No tak. Budí se díl. Drží dobrý ještě na Natíku. Jo. Natíčku, ha? Dneska třetí. Jo. A dáváte mu. Ha? Natíku. Pěkně. Papej. Dobrý kapří, dobrý. Ještě takhle dneska. Teďko zkoušíme, já jsem mu tam dneska namíchal trošku kouku. Ale obruje to docela. Vůbec tam nechce. Říkala Jitka, že si jí malý i pozvracíš tam má kousek. Jo. No a tak my jsme včera zkusili. Ha. Neprstim to. Ha, papej. A Jitka říkala, jak mají rodní tyhle ty výživy v Německu. Německo, že mi jdou na půlku. Ham. Natíku, ham. Natí, ham. Ham. Výkon je. Patáte. To je po mámě, já jsem taky neměla s dětma problém. Ham.